Strana 8, cvičení 4, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Úloha A. Letadlo letělo ve výšce 10 235 metrů nad zemí. Kvůli špatnému počasí vystoupalo do výšky 12 315 metrů nad zemí. O metrů výše muselo letadlo vystoupat, tak tohleto si trošku nakreslím. Takže tady mám tu zem. Letadlo nám letí, tak nějaký letadlo, tak, tak, takhle. Nám letí ve výšce, ve výšce tady. 10 tisíc, 235 metrů nad zemí. Tak. No, a teďka kvůli špatnému počasí. No, tak tady budou asi nějaké bouřkové mraky. No, a to je lepší se jim vyhnout. Velká bouřka. Takže nám letadlo vystoupalo tady do výšky, a tady to je. 12 315 metrů nad zemí. Tak. No a my se ptáme, o kolik metrů výše muselo letadlo vystoupit. Takže tady to. Tak jak já to tady to vypočítám? No, když tady od tohohle, od té nové výšky, odečtu tu výšku původní, tak dostanu tenhle ten hledaný rozdíl. Tak a to vypočítám pod sebou, takže 12 315 minus 10 000, pěkně řády pod sebe, 235, vemu si pravítko na pomoc, tak potrhneme a Počítáme 5 a kolik je 5, 0, 3 a kolik je 1, nejde 11, to je 8, vracím jedničku, 3 a kolik chybí do 3, 0, 0 a kolik chybí do 2, 1 a kolik chybí do 1, nic a 0 se tam nepíše. Takže letadlo muselo vystoupat, takže tady to je 2080. Metru, aby se vyhnulo téhle té bouřce. Podívám se na řešení. Bez Bezva, mám to správněno a teďka vy se puste do toho B. Na chvíličku si přerušte video. Tak máte vypočítáno, tak se na to podíváme. Letadlo letělo ve výšce 12 315 metrů nad zemí. Kvůli turbulenci se propadlo o 496 metrů níže. Do jaké výšky nad zemí se letadlo propadlo? Tak já si tady vezmu takhle gumu. Tohle to si smažu. A zkusíme si to namalovat ještě jednou. Takže ta zem, letadlo máme, a to už nebudu kreslit, ve výšce 12 315 metrů nad zemí. No, turbulence, to je takový vír, donutil letadlo klesnout a donutil ho klesnout o tady to, o 496 metrů. A nás zajímá, do jaké výšky nad zemí se letadlo propadlo, čili v jaké výšce teďka letadlo letí. Tak co jste počítali? 12 315 minus 496 a vyšlo vám, podíváme se, 11 819 metrů nad zemí letí nyní letadlo, když kleslo. Tak to máte určitě správně. Tak použili jsme písemné odčítání, no a myslím si, že tohleto je docela krásná úloha, protože teďka už lidé více létají než dříve.